bereme akorát 3 body. Až výkon druhého polčase byl hodně špatný a jsme si kolidovali o góla a mali penaltu a zaplať pánbůh, že jsme vyhráli, ale jinak nevím, s tímhle výkonem bychom daleko se neposunuli, jo, dneska. Jo, bereme 3 body a musíme si to užít, ale herní projev byl velice špatný a hráči, kteří na hřišti byli, tak někteří nepodali výkon, který bychom si sám představoval. Tak u mě je to jasný, to je jako zklamání, tohle je 8 bodů, to je strašně málo na to, aby jsme v té divizi hráli nějakou roli a jsem si představoval daleko víc bodů a větší, lepší herní projev a všechno, jo, ale zestava se menila, hodně se menila a nenašli jsme tu správnou zestavu za celý podzim, která by mohla hrát, jo. Hodně jsme to obmenili a uvidíme, no. To je, jsem nespokojný s podzimem.